dítěte možnost čerpat vlastně na ně finanční prostředky, protože až od prvního roku je to dítě uznáno jako nemocné, jako dítě, které prostě má nějaký závažný zdravotní problém. Myslím si, že je to velmi diskriminační, protože v tom prvním roce po narození ty rodiče mají největší výdaje, prostě s tím dětem stále někam jezdí a ocitají se skutečně mnohdy za hranou toho, co je existenčně možné. Potom tam má nějakou čestnou volební kampaň, to je v prvním čtení, to mě asi nikdo nepodpoří, to znamená precizace ve volebním zákoně toho, co je ta čestná volební kampaň, pomohlo by to především těm lokálním prasárnám, které